Batoh Munson Gipslinger od firmy Max Tradition je další z řady kvalitně udělaných batohů, který používají kvalitní materiály, a já vám teďka ho představím trošku dopodrobna. Nejdřív vám ukážu 360 stupňů. Vidíte jeden ramenní popruh. Vidíte tady bederní popruh. Tady je taková koupa fixační, tady jsou fixační popruhy nebo kompresní. Tohle je zapnutý. Tady je kapsa na láhev s pitím nebo nějaký podobný předmět, který zkusím tady točit. Tohle je shaker, vidíte, že tam jde tak akorát. Určitě bych tam vyšla i pet láhev, kousek by vyčuhoval. V pravé části se tady nachází ta kapsa, která má ve spodní části otokovou. Tokový otvor a v horní části je taková dostahovací šňůrka. Pak je tady zakončení kompresního popruhu křížového a otvor na kabel ke sluchátkům od MP3 přehrávače. Vidíte tady jeden z zipů, jeden zip je tady, druhý je tady. Tomu se dostanu později. V přední části batohu se nachází taková chlopeň, která je tady zakončena, nebo zapíná se tady na přesku. Je možný sem dát nějaké oblečení, bundu a podobně. A pod tou chlopní se nachází nějaký kapsy, který vám ukážu později. Dno je gumovaný, jsou tady opět dvě otokové dírky nebo dva otvory. A tady jsou další dva otvory, které jsou v části, kde se nachází hydratační vak. Takže vlastně všude, kde by mohlo něco vytéct, tak jsou odtokové otvůrky. Jeden je tady, dva jsou po hlavní oddělení a dva jsou tady z té zádové části. Druhá strana nebo druhý bok, tady se nachází pasvazba. Jak se používá pasvazba, si ukážeme později. Pak je tady kapsička na uložení bederního popruhu. Pokud to nechcete používat, můžete sem zastrčit, ukážu taky později. A druhý kompresní popruh. Ty kompresní popruhy jsou na tom batohu dva a jdou do kříže. Je možné samozřejmě odpojit. Zádová část. Rozepnu ten batoh, abyste tam viděli víc. Jinak se dá rozepnout ten ramenní popruh, dá se rozepnout i ten bederní popruh. Jsou tady anatomicky vytvořeny takové tři výstupky polstrované, tak aby mohl mezi nimi proudit vzduch, aby se vám tolik netočily záda. Pak je tady přístup do té zádové kapsy, kde se nachází nebo kam se vkládá hydratační vak, anebo skrytě se tam nosí zbraň. Co se týče toho ramenního popruhu, je hodně široký, tady má nahoře v té horní části zhruba 12 cm, mírně se zužuje směrem dolů. Je tady pasvazba opět, jsou tady ze suchého zipu takový poutka na hadičku od hydratačního vaku. Tady z druhé strany je schovaná kapsa, šikovně. Není ani na první pohled vidět, že to je kapsa, takže se tam může schovat třeba peníze. A horní části toho popruhu je hodně pevný marmo, který má ještě tady našitý nějaký poutka. Takže to je ramenní popruh. Co se týče toho, té části, ke které se ten ramenní popruh připojuje, je tady takováhle klopa nebo klopeň, která má z obou stran kapsy. Jedna je propínaná na zip, je zhruba velikosti dlaně. Druhá je stejné velikosti, už se nezapíná na zip, ale zapíná se tady pomocí toho poutka, které je opatřený patentním knoflíkem. Smysl toho poutka je jednak, že zavíráte na tuhle zadní kapsu, a druhý účel plní, že když je zapnutý, tak se nedá ten zip rozepnout a pak to tam nemůže
Může se tam dostat nikdo, což je jakoby proti zlodějům opatření, tak to udávám Expedition. Samozřejmě, pokud by někdo chtěl, tak se tam asi dostane tím, že to vytvakne, ale nejde nějak rychle to odevřít, protože ruku tam nedostanete. A je tady zase pas vazba na připevnění dalších kapes. Monsun má 26 litrů zhruba, abyste si to nějak dokázali představit, podařilo se mi tam do něj dát dva velký vlněný svetry a jedny kalhoty. Ještě jsou ty kalhoty. Tady jsou dva svetry. Popíšu vám teda ten prostor vnitřní toho batohu, pak se dostaneme směrem ven ke kapsám. Je tady jedno velké oddělení, které se zapíná na ty pasity, a pak je tady ještě v zádové části několik dalších přepážek. Jedna velká kapsa se nachází zde, zhruba velikosti A4. A tady ta kapsa se zapíná na přepíze. Tady je taková sítěvaná kapsa, která je prodyšná. Je tam vidět, co tam se nachází. Tady je taková kapsička zakončená pružnou obrubou, takže se jakoby stahuje v té horní části, aby nevypadávaly jenom tyto věci. Je převážně určená pro MP3 přehrávač nějaký, protože tady z druhé strany je prostě tady průchozí ten otvor na ty sluchátka, ale na tom je založená třeba foťák, určitě to zamešil nějaký GPS a podobně. Z jedné strany toho batohu, tam kde se vlastně ten batoh otvírá, tak jsou našité ještě dvě kapsy. Jedna síťovaná opět. Tady je na tou kapsu ještě připevněna takováhle karabinka, takže může být třeba na klíče. To znamená, cofnete na to klíče, schováte to ještě do toho, pokud by náhodou vypadly z té kapsy, tak pořád jsou na tom pokrutu s tou karabinkou. A pak je tady ještě taková zdvojená vlastně ta kapsa, která je trošku větší, ale je to jenom taková placatá, ten velký běh placatý kapsy. Pokud ten batoh zapnete až nahoru, zůstává tady takovýto otvor, který se nedá moc dobře zapnout, a proto je tady tahle chlopeň, která ho překrývá, pokud trší, tak je překrytá ten otvor, který se nedá dovřít a ta voda tam nestejká. Ten batoh má polyuretanovou úpravu, to znamená je voděodolný. Není úplně nepromukavý, to samozřejmě ne, ale voda by tam při dešti neměla určitě natéct. Ta vrstva je trojnásobná toho polyuretanu. Pojďme se podívat na tu zádovou část, která je docela zajímavá. Slouží ke dvěma účelům, jednak se tam vkládá hydratační bak, který může mít objem až 3 litry. A nebo jsou tam našité takovéto suché zipy, které Expedition dává do většiny svých batohů, a tam se potom může použít nějaký další, třeba kapsa, která je opatřena z druhé strany suchým zipem, a nebo pouzdro na skryté nošení, které je z druhé strany opatřené suchým zipem, to prodává Expedition také. No a třetí možnost využití je, že tam dáte cokoliv jiného. Protože ta kapsa je vlastně po celé, nebo to oddělení je po celé té délce těch z toho batohu. Zip je tady dvojitý. A tady nahoře je opět takové vylepšení od Expeditionu. Je tady takovýhle poutko. Pokud do toho poutka zapnete ty konce toho zipu, zakončení spadákovky, a zacvaknete tady, tak nejde se tam, nemůže to se samovolně odevřít. Vzhledem k tomu, že tam můžete nosit tu zbraň, tak je určitě tohle to řešení vhodné. Pokud jsem mluvil o té padákovce, tak všechny ty jezdci těch zipů jsou opatření padákovkou. Není tam jenom takový ten klasický kovový zobáček na tom zipu, ale ta padákovka pak se tam všude na každém tom jezdci, takže se s tím perfektně manipuluje.